O čápovi a žábě Z knížky Jak myška učila zvířátka číst Jindřich Balík Čte Martin Pařízek Čáp Matěj přiletěl k rybníku. Postavil se u stavidla na vyhřátý písek a rozlížel se kolem dokola. Voda byla klidná. Jen sem tam po ní předběhla neposedná vlnka jen sem tam z ní vykoukla vyplašená ryba a roztočila na hladině stříbrná kola a kolečka. Stříbrné prstýnky. Běželi přes rybník, dali se do běhu, s synknutím zmizeli až kdesi u břehu. Čáp tiše stojí, už je mu dlouhá chvíle. A najednou hop! Kousek před ním vyskočila z rákosí žába. Zelená, mokrá, oči do kořán. Posadila se na veliký list a koukala překvapeně na čápa. To jsem to ale vymňoukla, napadlo jí. Ještě, že jsem tomu Mlsounovi nehoupla rovnou do zobáku. Je ode mě moc daleko, pomyslel si Matěj. Když se pohnu, skočí do vody a klapnu na prázdno. Co teď? dostal nápad. Žabko, kapko, křikl na ní. Chceš se podívat na něco pěkného? Jemináčku, jemine, ráda, ráda, jak by ne, odpověděla žába. Já jsem totiž hrozně zvědavá, víš? Tak pojď trochu blíž, pobídlí čáp. Stačí jenom dva, tři skoky. No to nemůžu, zakroutila žába odmítavě hlavou. Proč bys nemohla? Divil se netrpělivě Matěj. Jen pojď ke mně, Žabko, klidně zvalí znovu, sladce, v lídně. Jak mám skočit dva, tři skoky, když neumím počítat zakvákala smutně kapka Umím jenom do jedné. Tak to není počítání to je leda pro zasmání zlobil se Čáp. S tím by z holka nestačila ani dětem ze školky. <laughs> Však já vím, proto se s tím nechlubím, řekla žába. Jen mě hrozně mrzí, že už nikdy neuvidím, co smě chtěl ukázat. A hop, skočila do vody. V tu chvíli se na hladině roztočila stříbrná kola a kolečka. Stříbrné prstýnky běžely přes rybník, zmizely pod hrází. Hloupá žába, skákat dovede, ale počítat neumí. Klapl čáp rozlobeně zobákem a klapl na prázdno. Žába zatím plavala co nejrychleji pryč. Jedno tempo, druhé, třetí, všechna si je počítala. Výzvá s vůbec někdo do kolika děti? Uměla až do deseti. <tějí> A teď už dobrou noc a sladké sny.